zarátali i po nás a snad sa z toho niekedy i my všetci poučíme. V tom filmu bolo povedala jedna vec, že Vaš nikdy nebol odsúdený za vraždu generála Píky. To je nepresné, pravomocne, to je nepresné, bol odsúdený. V roku 2001 sa nám podarilo dostať Vaša pred Mestský súd v Prahe. Tam dostal 7 rokov za vraždu generála Píky, áno. Samozrejme to bol súd prvej inštancie, odvolal sa a v druhej inštancii vrchný súd. Tento rozsudek zmenil v tom smysle, že doktor Vaš nemal byť súdený podľa paragrafu toho a toho za vraždu, pretože tá už bola premlčaná. Ale jeho vina na smrti generála Píky je nespochybniteľná. To je dôležité. Keď sa mi pýtali médiá, som bol prítomný na tomto súde v Prahe, keď sa ma pýtali, čo súdím o tomto procese a čo by si ten doktor Vaš zasluhoval, som povedal, mne nezáleží na trestu. Však to je starý človek, nakoniec to je otázka teda trestu, otázka senátu. Ja nemám záujem na tom, aby mu predpisoval nejaké roky kriminálu nebo to. Ja som zvedavý, ja si prajem len o výrok o vine. Keď výrok o vine bol jednoznačne potvrdený vrchným súdem, ja som bol uspokojný. Pretože odtedy, keď som s ním hovoril posledne, však ja som s ním strávil 7 hodín nebo 6 hodín, bol snad jedinečný spôsob, v cele, jeho celé nabore, áno, povolili byť s ním, mi prosil, a to je žiadal, abych splnil 3 jeho želania. A to síce, Milane, až príde vhodná doba, očistí moje meno. Za druhé, nemstí sa. Za tretie, postaraj sa o maminku, pretože tá toho vytrpela najviacej. Toto sa mi stalo poslaním, tieho slova. Celý svoj život som zasvetil tomu, aby sa toho dostal. Nakoniec to podarilo v roku 68, kedy bol znovu proces otvorený, bol obnova procesu a v tom procese bol celá viny sprostený. Ovšem jedna vec, nikto v tomto rozsudku nebol pomenovaný, kto za to môže. Splnil som svoj ako slúb, áno, a to mi teší a to je, som rád, že teda môžem dneska pred vami tu navystúpiť a podaj vám niektoré vysvetlenie, ktoré je potrebné. Díky vám za vašu pozornosť. Pán Uluč, ja sa spýtam aj vás, aké boli vaše dojmy z tohto filmu a tiež sa spýtam na to, keďže vy poznáte súdnictvo v tých 50. rokoch, aké bol, akí ľudia tam pôsobili v tom trestnom súdnictve. Kto boli tí ľudia? Lebo Karol Vaš nie je jediný. Boli to karieristi, ktorí si stavali svoje blaho na nešťastie iných ľudí, boli to fanatici. Kto to bol? Akí boli tí ľudia? Lebo ak mám správne informácie, vy z videnia ste poznali aj Ľudmilu Poledňovú Brožovou, ktorá súdila Miladu Horákovú. A taky jsem na přednáškách na právnické fakultě v těch hanebných letech musel poslouchat tvory, jako byl Juraj Vieska, posléze teda už deklasován jako pirát socialistické justice. Tam vystupovali strašidelní typy, ale já bych se na to chtěl komentovat trošičku z vnějšího okolí. A totiž takto. V Americe jsem sledoval různý dokumentární záznamy z vrahy z baltických republik, kteří stříleli a zabíjeli stovky lidí. A jejich reakce byla reakce, kterou bych charakterizoval jako totálně amorální. Oni byli imunní k tomu, co dělali. A totéž jsem potom sledoval v případě afrických těch různých pochytaných geriláků, kteří nutí malé děti, aby usekávali ruce nebo zavražďovali rodiče. A to jsou taky roboti. Ale to nebyl právě případ tohoto Vaše, poněvadž, jak jsem to sledoval, a to slyšel, ten film viděl po druhý, velice bedlivě, ten pocit jeho vlastně mravního rozhořčení, že by někdo pochyboval o autenticitě jeho
dobrých úmyslů, že on se přeci prezentuje jako cnostní člověk. A v tom je to tak příšerně perverzní. A co mě taky velice, velice vadí, a co s dopadem na budoucnost je možná závažnější, je, že tam Pavel Rychetský se o něm může vyjadřovat jako o politickém vězni. Jinými slovy, o člověku, který vlastně trpí politickými poměry. A přitom je to člověk, tentokrát já myslím Rychetský, který je stále ve velice vysoké funkci. Jestliže tohleto si může demokratický stát dovolit, tak já se na to dívám teda z dálky jednoho oceánu, tak to zní teda velice tristně. A ta druhá věc je, o které jste se tu zmínili, ta záležitost s promlčením. Tohleto se přeci nedá promlčet. A čas není na naší straně. Čas je spolupachatelem zapomnění. S časem přibývá amnézie, a to už je pak jedno, jestli tomu říkáme amnézie nebo amnestie. No tak na ty neveselý, na tento neveselý komentář já se teď odmlčím. Ja sa spýtam takú vec, možno ja keď som ten film sledovala, mala som z neho pocit z Karla Vaša, že to bol neskutočne arogantný človek bez akýchkoľvek výčitiek svedomia. Tak Pavel, je to tak, keď ste sa s ním stretli, naozaj nemal žiadne výčitky svedomia, tak ako to prezentoval verejne? Lebo jedna vec je niekedy to, ako sa ľudia prejavujú na vonok, a druhá vec je to, že aký naozaj sú, tak je to tak, myslíte? Tak ja som si lámal hlavou tím, zda to, co ste videli, je ta skutečná tvář, nebo je to jenom ta jakoby fazona navenek. A kromě jednoho natáčecího dne, kdy on po té, co nás přijal, tak vydržel mluvit ve svých 90x letech, tak 8,5 hodiny bez přestání s námi hovořil, odmítl jít na oběd, nechtěl žádné pití, nechtěl přestávku. Tak poté jsem ještě asi 3x nebo 4x navštívil v tom Dobově důchodců a vzal jsem ho do kavárny a povídali jsme si, on kouřil fajfku a čekal jsem, že teď třeba zapochybuje o něčem. A to se teda nestalo. On spíš se jakoby vysmíval tomu, jak to všechno dopadlo a byl velice takový jako cynicky, arrogantně zesměšňující tu celou věc. A třeba se vysmíval tomu rozhodnutí, říkal, tak podívejte se, vy sedíte vedle vraha, no co já jsem za vraha, teď to je přece nesmysl, já jsem, takhle vypadá vrah, to vůbec není pravda. A já jsem byl v kontaktu s jeho dcerou vlastně drahnou dobu, nějaké poslední 3 roky, a jí jsem se ptal, jestli on před smrtí třeba něco řekl, že ho to mrzí, nebo že jestli připustil, že třeba mohl udělat chybu v něčem. Ne. Do poslední vteřiny, dokud mohl mluvit, tak vůbec tohle to nepřipustil. Naopak po svém okolí vyžadoval, aby kývali na to, že on je přece nevinný, on je ta oběť toho honu na čarodějnice. A tohle to nepřipustil. Psychologicky to rozebrat, zda to byla nějaká jako jeho obrana, protože to v koutu duše cítil, nebo zda byl takový sociopat, že to skutečně necítil, to si vůbec netroufám říct. A konec konců, vzhledem k tomu, co tato jeho vlastnost znamenala, ten motiv ani není důležitý. Já se spýtam teraz do našeho publika, keďže je tu příležitost spýtať se otázky našich hostí. A či někdo z vás nemá možno otázku, ktorú by sa chcel spýtať. Ak áno, máme tu mikrofón, takže je taká možnosť. Ja by som sa chcela poďakovať tvorcom tohto filmu za ten unikátny film. Ja som ho už videla druhýkrát a môžem povedať, že mi je z neho ťažko. Že mi je z neho zle a ešte horšie ho prežívam.
ako prvýkrát, pretože ja som dieťa politického väzňa a som si uvedomila, čím všetkým museli, teda môj otec a vôbec naši rodičia, ktorí boli zavretí, prejsť od vyšetrovacej väzby až do vyniesenia rozsudku. A takisto by som sa chcela poďakovať všetkým pracovníkom Slovenského rozhlasu, ktorí umožnili, aby sme tento film videli. A moja vďaka patrí aj pani redaktorke Soni Ďarfašovej a ďalšej dcere politického väzňa Soni Ivansonovej, že skrsla v nich táto myšlienka, že ju zrealizovali, že sme mali možnosť ten film vidieť. A teraz mám otázku na tvorcov filmu. Ako ich napadlo proste vložiť do toho filmu a prečo tých dvoch zahraničných historikov, že či sa pokúšali, či vyvinuli nejakú snahu osloviť aj slovenských historikov. Ďakujem. Ďakujem. Ja také ďakujem za pozvání, je mi veľkou ctí, že sme ten film tady mohli pustiť. A když už tady všichni říkají, vidím, že jsou tady političtí vězni a dcery politických vězňů, tak jenom dodám osobní doušku, že jsem vnukem politického vězně. Možná je to něco, co mě trošku i přivedlo potom k historii. Ta otázka, proč Mark Kramer z Harvardu mluví v tomhletom filmu, mi už byla položena. A jak si s takovým ušklepkem, že je to, zdá je to proto, abych tam měl někoho slavného. Protože Mark Kramer je jeden ze tří největších specialistů na studenou válku, uznávaným po celém světě. A já musím říct, že to nebyl ten motiv, ale důvodem byl můj naprostý úžas nad tím, že když jsem s Markem Kramerem mluvil o tom, že jsem potkal Karla Vaše, tak on na mě začal chrlit spoustu věcí, které se týkaly Vašovy činnosti v Užhorodu, jeho vztahu s Ivanem Turjanicou, který tam vedl komunistickou stranu a po válce se stal předsedou vlády. Mark Kramer věděl detaily o tom, jak Karel Vaš měl být jmenován generálním prokurátorem Podkarpatské Rusy a znal spoustu detailů, protože je studoval jak na Ukrajině, tak v ruských archivech. Byl jsem velice překvapen a zahanben, že